Dobrý večer. Dobrý večer také ode mne. My vás vítáme na 14. vydání cen OSA, udělovaných za rok 2018. Ale dnes máme rok 2119. Řada z vás se možná ptala, proč v roce 2019 nebylo předávání cen OSA za rok 2018, proč v roce 2020 nebylo předávání cen OSA za rok 2019 a tak dále. No, ten příběh je poměrně komplikovaný, ale není tak složitý. Ne, dá se vysvětlit jednoduše i přesto, že je komplikovaný. Je to, prosím vás, protože v roce 2019 OSA slavila 100. výročí. A těch oslav bylo tolik, že vedení svazu rozhodlo, že předávání cen za rok 2018 nebude v tom samém roce, ale až o rok později. Přesně tak. No a vzhledem k tomu, že vlastně ty přípravy se už rozeběhly, už byl tehdy dokonce seznam písní, které na tom večeru proběhnou, už byli vybráni dokonce i moderátoři. Ano. Byly připravené videoukázky, ale pak se ukázalo, že vlastně ta příprava toho večera je poměrně komplikovaná, náročná, vysilující pro celý ten organizační tým, tak se to odložilo o rok. Ano, nakonec o 5. Nakonec o 10. A no, zkrátka přípravy se protáhly a jsme tu po 100 letech, aby jsme tak nějak archivně předali z dnešního pohledu už poměkud neznámé ceny, ovšem interpretům, které furt ještě známe z éteru. A tedy po 100 letech předáváme zkrátka ceny OSA, 14. ceny OSA teprve, tudíž za rok 2018. Čili pojďme trošku zavzpomínat, co se tenkrát hrálo. Ptáte se možná, komu tedy budeme po těch 100 letech ty ceny vlastně předávat. No, ukázalo se, že medicína postoupila natolik, že vlastně všichni ti interpreti jsou stále ještě mezi námi. Autoři také, to
znamená všechny tyto postavy si budeme moci tady mezi námi připomenout, protože samozřejmě někteří z nich už jsou zapomenutí, ale někteří s námi žijí v éteru dále. No, dokonce vlastně jsme zjistili, ale že bohužel tehdejší moderátoři vybraní, kteří měli ten večer moderovat, tak ty už bohužel nejsou mezi námi. A vlastně byl udělán takový konkurs a byli vybráni moderátoři, teda my dva, kteří jsme byli nejvíce podobní těm údajně. A my jsme tedy studovali ten jejich styl, kterému se snažíme tedy trochu přiblížit, a zjistili jsme, že tam používají něco, co už opravdu v našem roce, v našem období je věc velice zapomenutá. My jsme si to tady poznamenali, to slovo, dokonce jsme to museli vyhledat. Používali věc, které se tehdy říkalo humor. My jsme to tady hodně studovali v archívech, v knihovnách, jsme encyklopedii dohledávali, o co se vlastně jedná. Budeme se to možná pokoušet občas trochu napodobit, ale úplně přesně nevíme, jak to mělo vypadat tehdy. Jo? Nejsme si jistí, že se nám to podaří, zatím máme pocit, že se nám to nedaří, a vlastně je to v pořádku, protože to odpovídá tedy té současné době. Nicméně dočetli jsme se u toho hesla humor, že reakcí na humor byl úsměv. Je to tedy také něco, co neznáme, museli jsme se podívat, jak to vypadalo, znamenalo to takové otočení úst? Ano, vlastně jsme to dohledali, byl takový nákres, kdy vlastně docházelo k té štěrbině, které všichni máme v obličeji, k takovému jakoby skřivení s těmi špičkami nahoru, tak možná, kdybyste třeba to asi zhruba tak pokusili, já vím, že dneska už se to moc nedělá, ono samozřejmě vede k tomu, že praskají ty různé botoxové výplňky, které všichni máme, a ta naše kůže po těch poměrně dlouhých letech, které jsme na tomto světě strávili, už je křehká, taková, řekl bych, pergamenová. Tak, takže prosím pěkně, opatrně. S úsměvem jenom tak lehounce, nepřehánět. No a ideálně skoro vůbec. Tak, v tuto chvíli tedy se dostáváme ovšem k tomu, k čemu jsme tady vlastně tak nějak pověřeni. Dostáváme se k vyhlášení, respektive k oznámení vůbec té první kategorie, a tou je tato. Populární skladba roku. Nejhranější a nejprodávanější skladba v loňském roce podle obdržených hlášení. A tuhle tu první kategorii přejde předat Jan Steinsdorfer, muzikant a člen kapely Činasky. Poprosím ho sem k nám na jeviště. Tak, Honzo, dobrý večer. Prosíme tedy, zaujměte místo před mikrofonem. Možná ještě vteřinku jenom dodám, samozřejmě věc, kterou jsme už také nevěděli vlastně, ale tyhdy ty ceny byly předávány vlastně za hlášení, bylo to za nějaká jakoby nahlášená data o tom, jak se ta hudba užívá, stahuje, hraje a tak dále, takže to nepodléhalo nějakým jaksi kvalitativním hodnocením, ale spíše tomu kvantitativnímu vyhodnocení, víte to tak? Je to přesně tak, a teď se tedy můžeme dozvědět, jaká skladba to byla. Populární skladbou roku 2018 se stává Zůstaň tu se mnou Richarda Krajča a Nikolaose Grigoriadise. Celý den, celou noc jsem mu psal, že mu neodpustím. Jsou tady Richard Krajčo a Nikolaos Grigoriadis. Ta cena není první, jsme se dočetli v těch výkazech, je už několikátá, je to tak, že jo? Ano. Vypadáte skvěle, teda musím říct na to. No, je pravda, že skutečně tedy ten outfit, který měl být zvolen k roku 2018/19, je zajímavý. My jsme tedy v těch encyklopediích viděli trochu jiné modely, než máte vy na sobě. Vidíme, že by se tenkrát nosila pravděpodobně černobílá i barevná kombinace. Vy jste zvolil, Richarde, takovou kombinaci s těmi červenými rukávy. No, co vás to napadlo? Má retro žena taky zvolila tuto kombinaci, a protože ona ji zvolila jako první a já se k ní chtěl trošičku dopasovat, tak jsem jakoby zvolil tuhle tu barvu, pokud to nevadí dnes. Ne, nevadí to vůbec, jenom nás zajímá, jestli se v tom cítíte dobře. Cítím se dobře, cítím se tak jakoby retro, tak jak jste to psali na pozvánkách, a jak vidíte, snažím se zachovat i všechno, co patří k tomuto večeru, a pokouším se i o úsměv. Tak pozor, pozor. Tak pozor, aby to nepopraskalo celé. Ano, botox. Jo. Je to zároveň tak? Máte moc pěkné paruky oba dva. Dneska už je to problém sehnat takhle kvalitní paruky, ale... No, vy máte dokonce skvělou paruku i na obočí, tedy. Mluvím. Akorát to pravé obočí máte nalepené trochu výš, mám pocit, ale to je, myslím, detail. Snažil jsem se jít s dobou. Ovšem, máme tady důležitou věc. Dočetli jsme se, že součást večeru a ceremoniálu, jako byl tento, bylo něco jako poděkování vítězů. Čili máte-li něco takového připraveno, pusťte se do toho, pánové. No tak poděkování to bylo.
Tak my děkujeme. Říkali jste, že tehdy šlo o tvrdá data. Musím říct, že nás tvrdá data těší. Tak děkujeme. Gratulujeme. Richard Krajčo, Nikolaos Gregoriadis. Děkujeme, chlapci. Autoři písně Zůstaň tu se mnou. Také jsme možná zapomněli zmínit, že vlastně stejně tak jako před těmi 100 lety výherci dostávají cenu, která má podobu takové skleněné plastiky. Ano. Jímž autorem je muzikant a výtvarník Milan Zeiss. Ale do dneška tedy nám není jasné, jestli ta cena je ze skla nebo z plastiky. Takže to tedy se dá zjistit tak, že se ta cena upustí na zem a pokud se rozbije, tak je ze skla, pokud se nerozbije, tak je z plastiky. Tak, v tuto chvíli se dostáváme k další části takové pěkné programové, řekněme, vsuvky. A sice my, protože slavíme dneska, letos, 200 let osy, předáváme tyto ceny po 100 letech, tak si můžeme projít letem světem celé to minulé století, protože se zavzpomínat a ukázat si, které písně také společně jako před těmi 100 lety se s určitými důležitými společensko-politickými událostmi pojí i tak. To letošní století, nebo to tentokrát století, má zajímavé osudové milníky pro nás, náš stát, spojené s devítkami. Ano, takže v tom století prvním to byly víceméně osmičkové roky, ale v tom století minulém, druhém, to byly devítkové roky. Podíváme se do roku 2029. Rozkvět, blahobyt, sebevědomí. Vrcholí blahobyt a ekonomický rozkvět. Česká republika se stává ekonomickým a politickým lídrem sjednocené Evropy. V roce 2039 je Evropa nad propastí. Nad Evropou se začínají stahovat mraky, dosavadní stabilita a rovnováha se začíná hroutit. Státy střední, východní a jižní Evropy s výjimkou České republiky opouštějí masově Evropskou unii. Česko se stává posledním ostrůvkem svobody v této části Evropy. Vážná skladba roku. Nejhranější a nejprodávanější skladba loňského roku. V tuto chvíli bych rád pozval předávajícího Juraje Filase, hudebního skladatele a člena dozorčí rady OSA. Pan Filas je tady vepředu, pojďte sem k nám. My jsme viděli, že vy to jste měl skutečně na to pódium úplně nejkratší možnou cestu. Možná je to sedátko, o které proběhl zákulisní boj, protože ta cesta je nejkratší a nejpřímější. Jak se vám šlo? Proto víte, že já jsem, jak vidíte, podle toho obleku už ze začátku vzniku OSA, čili skoro 200 let starý. No tak na to máte tu chůzi docela proto dobrou. Proto jsem dostal to místo tak blízko. Tak to je hezké, no tak dokonce... Retra není nikdy dost. Retra není nikdy dost, dokonce na to stáří vám to i pěkně povídá. Tak se rovnou pusťte tedy do zveřejnění vítěze. Takže vážnou skladbou roku 2018 se stává Ultramarine Michala Nejtka. Tak a cenu si přichází převzít sám vítěz Michal Nejtek. Dobrý večer. Mikrofon je váš. Děkuju, takový ještě nemám. Prosím. Takovýhle mikrofon ještě nemám, já si ho rád vezmu. My vám ho samozřejmě dáme, ale pak nám ho vrátíte. Dobře. Tak, no, každopádně vy jste sdělil, že to byla vaše zatím jediná skladba pro tak početný orchestr. Máte před sebou v plánu ještě tedy udělat podobnou nahrávku nebo podobnou skladbu, nebo dokonce už se vám to za těch posledních 100 let podařilo znovu? V roce 2020 jsem napsal symfonii, která byla ale bohužel pro menší orchestr, protože už v té době se zjistilo, že velké obsazení je příliš drahé. Ano, ono taky málo, kdo už potom uměl hrát i na nástroje. Přesně tak. O tom se dneska přesvědčíme vlastně v těch ukázkách. Byl to opravdu boj, to vám rovnou prozradím. Každopádně možná zároveň vždycky dáváme, nebo bylo nám řečeno, že to tak bývalo a my to budeme držet dál, že jestli chcete případně nějakým způsobem poděkovat, vyjádřit se k té ceně, kterou jste právě dostal, tak prostor je váš. Tak já rád poděkuju OSE, poděkuju objednavateli té skladby, kterým je Pražské jaro a Varšavský podzim. Nicméně nezakrývám, že jsem překvapen, protože pokud má dostat moje skladba cenu za prodejnost, tak to skutečně je něco, co bych nečekal ani v posledním snu, ale nicméně jsem rád, děkuju.
No počkal jste si na to 100 let a vidíte, cenu máte. No. Bezvadný. Tak gratulujeme. Michal Nejtek. Nejúspěšnější skladatel vážné hudby. Cenu v této kategorii přijde předat Ivan Kurz, hudební skladatel a člen dozorčí rady OSA. Poprosíme ho sem k nám. Tak vy jste obsadil hned to druhé nejšikovnější místo v tomto sále pro ten příchod, takže zdá se, že jste vrstevníci tedy. I ten oblek se podařil, myslím, že... Já se to tak nazvat, že jsme velmi blízko věkově od sebe. Dokonce jste i blízko v tom sále, sedíte tam, jste přátelé? Známe se dlouhá léta a máme spolu vztahy velmi dobré. Ale přátelství byste to nenazval asi, ne? No tak ne, já do toho samozřejmě nebudu šťourat. Bez komentáře. Můžete tedy přečíst vítěze. Nejúspěšnějším skladatelem vážné hudby za rok 2018 se stává Zdeněk Král. Přichází vítěz Zdeněk Král. Dobrý večer. Dobrý večer, gratulujeme. Večer. Pan Kurz vám předá cenu. Tak, děkujeme, to bylo srdečné. Tak prosíme, pana Krále, o pár slov. Máte-li? Já jsem si právě vzpomněl na pana Kurze, že byl u mých promocí na Janáčkově akademii muzických umění. Od té doby jsme se neviděli, tam mě podpořil, že mě vlastně tu promoci dali, jinak by bez něho by to nevyšlo. Děkuju ještě dodatečně. Takže vy jste bez státních zkoušek rovnou dostal promoci, rozumím tomu správně, ne? To se nějak dalo přijmout, ta promoce, nebo? Teda, jak se to říká teda, správně? No to já nevím. Já to taky nevím, každopádně tady narážíme určitě, zdá se na nějaký velký takový podfuk. Takže se chci jenom zeptat, jestli bylo všechno v pořádku. Ne, bylo to v pořádku, ale komise byla rozdělená, že půlka byla pro a půlka proti a pan Kurz to rozhodl, že... Jo, takhle, takže to nakonec to dopadlo dobře. Tak... Pak se tu skupinu, co byla proti, nějak podařilo eliminovat a víceméně jste to dostal, rozumím. No, ne, tak je to dobře, taky tady nikdo z té druhé skupiny není pravděpodobně, takže se ukázalo po 100 letech. Tak to je už 20 let, tak já myslím, že už... 120 let, pozor. 120, pardon. Dobře, no každopádně i přesto, že jste sympatický, budeme vás muset vyzvat k tomu, abyste odešel. A shledanou, děkuji moc. Děkujeme moc. Zdeněk Král. A my se dostáváme k dalším historickým milníkům, které provázely naše minulé století. Ano, dostáváme se k roku 2049, k rozdělení světa. Po krátkém a bouřlivém střetu je Evropa znovu rozdělena na dva nesmiřitelné tábory. Ultrakonzervativní a liberální, nacionalistický a kosmopolitní. A teď se dostáváme k roku 2069. Vzpoura. Silná občanská a studentská hnutí napříč Evropou odmítají konzervativní ideologie, ideové i mocenské rozdělení Evropy a vyhlašují otevřenou vzpouru generaci svých rodičů. Otevřeně vyznávají principy pravdy a lásky, a to i té fyzické. Tak... Dostali jsme se zhruba tak 40-50 let od toho úplného počátku, od toho, kdy jsme se vlastně neviděli. Každopádně teď se dostáváme k dalšímu hudebnímu číslu, vlastně z druhému v pořadí. My bychom rádi v tuto chvíli pozvali Kláru Vytiskovou a její doprovodnou kapelu XB2. A píseň Ringo Ding v úpravě Williama Bereše. Za mořem nejhlubším, za horou. Než oči dětí jsou křídla vran, tisíc bran, devět řek vede tam. Ring-o-ding, pro váš hřích.
neštěstí svým zvonkem zazvoní pro váš pláč, pro váš smích. Ringo ding, Ringo ding. Přichází mezi nás i mezi námi jsou. Nejprv je nepoznáš, když po ulici jdou. A zazvoní, když přijde čas. Nejúspěšnější skladatel populární hudby. Tak, kategorie je oznámena, předávajícím je Ondřej Soukup, hudební skladatel, který právě přichází za vašeho potlesku. Dobrý večer. Dobrý večer, Ondřej. Vy jste skutečně v elegantním hávu. Vy jste zkombinoval ten retro styl a současnou takovou módu v účesu. Je to trošku ta... Nás je tady víc takovejhle. Skutečně? Já vám přečtu... Přečtěte nám něco, vy jste něco napsal, vy jste skladatel, že jo, vypíšete. Chcete nám něco přečíst? Já jsem utíkal z domova, to mi bylo 14, či kolik, že to je, vy to spočítáte. A, vždycky přečtete to stovku, jenom. Poslouchal to není tak složitý. Poslouchal jsem jeho písničky, a strašně jsem mu záviděl, protože on měl takový zesilovač a na tom svítilo takový zelený magický oko a ten zvuk kytary byl takový úplně fascinující. To byl zřejmě Standa Ložek, protože zelené magické oko bylo v Magionu, víte? Ještě vám něco řeknu, já s tímhletím svým kolegou, oblíbeným kolegou, mám několik věcí dohromady, protože my jsme se narodili ve stejný den před těma 200 lety, nebo já se obávám, že opravdu v tomhle případě to je 200 let. Jako ve stejný den i ve stejný rok? Ne ve stejný rok, ale to už je tak... No protože kdybyste se narodil ve stejný rok... Kdybyste se narodil ve stejný rok, ne, ve tak vy byste obdivoval ve 14 jeho magické oko, a on by měl ve 14 magické oko. Já jsem v tomto ztracen, já jsem opravdu jednodušší z této dvojice. Takhle, pojďte vyhlásit nejúspěšnějšího skladatele populární hudby. Kdo je vítězem? Petr Janda. Petr Janda. Dobrý večer. Dobrý večer, gratulujeme. Gratuluji také. Já bych začal slovy klasika, že jsem to opravdu nečekal. Já jsem to fakt teda nečekal. V poslední době chodím na tyhle ty večírky a vždycky to vyhrávají
o generaci až dvě mladší kolegové, já jim to samozřejmě přeju, ale taky jsem si říkal, že by to bylo prima. A teď to přišlo. Mám radost a jsem šťastný. A děkuju. My vám gratulujeme. Nejúspěšnější textař. Tak tuto kategorii nepřijde předat nikdo jiný než my. A my ani nemusíme přicházet, protože my už tu jsme. Tahle ta kategorie je taková specifická, protože už tehdy, v tom roce 2019, kdy se to mělo celé odehrát, tak se vědělo, že ten vítěz si tu cenu nemůže převzít. Aha. To znamená, protože byl někde pryč, takže se mu ta cena předala dopředu, natočil se z toho takový medailonek a vlastně pak se to mezi tím zrušilo celé. No, my jsme ten medailonek našli. Ano, důležité je tedy ale napřed ještě vyhlásit tohoto vítěze, což tedy... Ale mohli bychom možná pustit medailonek a pak napínat diváky, kdo to teda je? Jestli to vyhrál ten, s kým byl ten medailonek natočen. Právě. No tak můžeme udělat tuhletu zajímavost, já jsem sám zvědavý, co z toho vzejde. Takže poprosíme o medailonek domnělého vítěze. A já to marně hledám, zvíš, když se starovná se nám ztrácí. Lidi jsou anděle a nebo draci. Ano, milí přátelé, tušíte správně. Nejúspěšnějším textařem roku 2018 se stává Milan Špalek. Tak já vás zdravím všechny do Hibernie. Děkuju mockrát Ochrannému svazu autorskému za cenu za nejlepšího textaře. A opět opakuji, 5 let jsem nic nenapsal, takže... To je za nějaký starý písničky určitě. Tak se pokusím letos něco pořádného napsat, abych si to zasloužil. Užijte si večer, mějte se, ahoj. Ahoj, to byl pozdrav Milana Špalka a náš, který tímto potleskem vracíme zpátky do éteru, kterým snad přemostíme tedy těchto 101 let, před kterými byl tento medailonek natočen. Nejúspěšnější nakladatel. Tuto kategorii přijde předat pan Jiří Paulů, nakladatel z Provox Music Publishing a člen dozorčí Radiosa. Dobrý večer. Jsem k nám, pane Paulů. Dobrý večer. Nebojte se toho mikrofonu. Tak je vidět, že jste nachlazen, mikrofon vám jistě přijde vhod. Možná dokonce udělám ještě drobnou úpravu. Čaj by nebyl? Čaj? Já skočím. Já se podívám tady do toho stolečku. Ne, tak čaj tu nemám. Ale můžeme poprosit vzadu. Můžeme poprosit, ale asi to nebude tak rychle, takže možná... Můžeme poprosit o to přečtení. Nejúspěšnějším nakladatelem roku 2018 se stává IDM Music ze Záhřebu. Potlesk patří zástupci tohoto nakladatelství Dianě Dobras z regionálního ředitelství of licensing a repertoár. Dobrá, gratulujeme, prosím. Prosíme, paní Dobras. Budete to překládat, nebo? Děkuji. Aha. My gratulujeme, děkujeme. Thank you so much. A teď v tuto chvíli se už můžeme dostat zase k další naší vlastně takové vsuvce historické. A to k letům, které jsou 2049. 70. 2079, pardon. Útlum a cenzura. Občanské hnutí jsou v celé Evropě násilně potlačena a označena za zdegenerovaná, zkažená a popírající tradiční společenské a náboženské hodnoty. Představitelé těchto hnutí jsou vytlačováni na okraj, převládá nekonfliktní oficiální kultura a na dlouhá léta je celá Evropa jakoby zamrzlá v čase. To byl další náhled do naší historie nedávné a my v tuto chvíli máme před sebou další hudební číslo. Ano, o to se postarají interpreti původní, Michal Prokop a Zelbeth, a přicházejí zaspívat píseň, která je v dobové úpravě Jana P. Muchova. Jsem k vám. Ty jsi první, koho tady znám. Duše má.
Ty před spravdu znáš, co je to láska. Kde se asi ukrývá a kam chodí spát? Přinesli déšť či vodopád? Když se nikdo nedívá, zkouší na zeď psát. Ty dvě slova lásky, že mám rád. Je to růže nebo pouhý stín? Dřív se asi pravdu nedovím. Jediná si, co tě znám, posté se tě proto ptám, co je to láska? Co je to láska? Co je to láska? Co je to láska? Michal Prokop a Velvet. Koncert roku. Nejnavštěvovanější koncert nebo koncertní turné skladeb domácích autorů. Tak tuto kategorii přijde předat Lexa Guha, šéf dramaturg TV Očko. Svižně, dobrý večer. Koncertem roku 2018 se stává turné skupiny Lucie. Přišel Míra Helcel, člen managementu kapely. Přebírá ocenění za koncert roku pro Lucii. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Dobrý večer. Mluvit kapelu Lucie, která by velmi ráda tady dneska byla, ale bohužel jsou už skoro všichni v zahraničí a jeden člen kapely má koncert vlastního projektu, takže tady nemůžou být. Mm-hmm. Gratulujeme Lucii i vám, vyřešte to pánům. Nejúspěšnější autor v zahraničí v oblasti populární hudby. Tak, tuto kategorii přijde předat Patricie Fuchsová, což je zpěvačka, textařka, skladatelka. Ten vítěz, její hudební vzor vlastně, tak ona o něm napsala bakalářskou práci. No tak to jsem zvědavý, kdo to bude. Každopádně Patricie Fuchsová je taktéž zakladatelkou projektu Vesna. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Nejúspěšnějším autorem zahraničí roku 2018 v oblasti populární hudby se stává Jaromír Nohavica. Jaromír Nohavica, dobrý večer. Gratulujeme. Mikrofon je váš, můžete poděkovat si něco jiného. Já přejímám tuhletu cenu s velkou pokorou a dvojnásobnou radostí. S pokorou, protože vidím, jak skvělí muzikanti, jak skvělí skladatelé tady přede mnou sedí. S radostí, že česká písnička se hraje a zpívá v zahraničí i v cizích jazycích a je to česká píseň a česká muzika. A s dvojnásobnou radostí taky proto, protože tuhle tu cenu, kterou jsem teď přijal, ta není podložena žádnými sympatiemi ani antipatiemi. Tato cena je podložena čísly. Děkuju vám moc. Děkujeme moc. Gratulujeme, Jaromír Nohavica. Pěkný večer. Nejúspěšnější autor v zahraničí v oblasti vážné hudby.
No a v tuto chvíli zveme sem k nám na pódium předávajícího Miroslava Srnku, hudebního skladatele, který byl oceněný v této kategorii v roce 2017. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, zde je ta potřebná informace. No, vy jste tady vyskočil skutečně jak srnka, stále se zdá, že se těšíte skvělému zdraví. Koukám, že už jste trošku horší na oči, ale já jsem na tom podobně. Ono se to dalo klonovat s těma zvířatama potom později. Jo, takhle, takže vám tam přihodili nějaký gen vyloženě takhle. Aha, no takže vám dali jako krtčí oči, nebo co tím chcete? Ne, srnčí nohy. Jo, jo, takhle. Ale bohužel teda tam přihodili asi trošku těch krčích. My to spletli, no. No, to se nedá nic dělat, no každopádně, tak snad vám v Jablonci vybrousili i dostatečná skla k tomu, abyste přečetl, co máte. Jsou pěkná, taková okrasná, takže dají se možná pak navázat na nějakou šňůrku a nosit, až už neuvidíte vůbec nic. Každopádně, kdo vyhrál v této kategorii? Nejúspěšnějším autorem v zahraničí roku 2018 v oblasti vážné hudby se stává Martin Smolka. Tak a toto ocenění pro pana Smolku přicházejí převzít jeho dcery Josefína a Matilda Smolkovi. Dobrý večer. Dobrý večer. Zřejmě jenom Josefína, sestra nepřišla. Dobrý večer. Co vzkazuje tatínek? Tatínek děkuje a samozřejmě ho velmi těší, že se před 100 lety poslouchala jeho hudba. Zahraničí. Každopádně vám děkujeme. No a pozdravte tatínka. Kde je vlastně? Já ani nevím. Tak jenom tu cenu mu předáte, nebo si ji necháte? Jenom, ono se to blbě předává, když nevíte, kde je, že jo? No. A doplňující otázka, vídáte se? Vídáme se, já jenom nevím, kde je teď, právě teď. Zrovna je. No, tak je to pozoruhodné, že... A teda, jak vám odůvodnil tu prosbu, abyste to za něj převzali? Prostě mi řekl, že nemůže přijít, jestli bych mohla přijít za něj. Jasně, rozumím. Vaše následující otázka, proč nemůžeš přijít, už nepadla. Ne, to je jasný, já tomu úplně rozumím, ne každý je stejně jako já. No, tak každopádně nemůžete. Musíte se obávat, vyřiďte tatínkovi gratulace, ať už je kdekoliv. Pozdravujte i sestru. Nejúspěšnější mladý autor populární hudby do 30 let. Tak a tuto kategorii přijde předat Roman Strejček a Sebastian Navrátil, což je loňský oceněný laureát. Tak poprosím oba dva pány. Pan Strejček je předseda představenstva OSA, ale to všichni velmi dobře víte, předpokládám. Dobrý večer. Nejúspěšnějším mladým autorem roku 2018 v oblasti populární hudby se stává Daniel Hrdlička. Daniel Hrdlička, vítěz je zde. Skupina Poetika, autor hudby. Dostává kromě té sošky, jako všichni, dostává také šek na 50 tisíc korun od OSY. Tak já bych především chtěl poděkovat OSE a taky klukům z kapely, že mě ještě nezabili, takže že můžu vstát. A... No počkejte, tak vy jste autor hudby, vás kdyby zabili, tak ta kapela nemá co hrát. Tak zůstane jenom taková literární kvalita, ale to bylo možná málo. Ta zůstane. Zdravím tamhle Ondru, ten říkal, že by byl krásný cringe, kdybych ho zmínil, tak není zač. Teďka mi ještě řekněte, vy jste dostal šek na 50 tisíc korun, jak ty peníze využijete? Protože ta měna je historická, nevím, jestli vám to vymění teďka. Nějaká inflace proběhla? Poměrně slušná, navíc měna je úplně jiná. No, já myslím, že budete mít pěknou historickou sbírku, doufám, že vám to vysází alespoň v jednotlivých mincích a s nimi si potom budete moci třeba vydláždit verandu. Děkuju. Takové milé přání na odchodnou. Gratulujeme, pane Hrdličko. Užívejte svých 50 tisíc. Nejúspěšnější mladý autor vážné hudby do 30 let. No a důvodem, proč jsme si tu nechali pana Strejčka, je samozřejmě to, že on bude jedním ze dvou předávajících i v této druhé kategorii spolu s Janem Riantem Dřízalem, který je oceněný v této kategorii z roku 2017. Krokem rozvážným přichází. Dobrý večer všem.
Nejúspěšnějším mladým autorem roku 2018 v oblasti vážné hudby se stává vynikající skladatel, mladý, talentovaný, nadějný a můj kamarád Jiří Slabý Houdek. Gratuluju. Jiří Slabý Houdek sám, osobně, přebírá své ocenění, přebírá také všech. Na 50 tisíc káče. Dobrý večer, tak já bych chtěl říct, že si moc vážím té ceny, poněvadž posledních 100 let jsem měl tvůrčí krizi, takže sám ty to teďka motivuje k nějaký práci zase. Jste v tvůrčí krizi? No, tak těch 100 let teďka bylo to hodně, jak jste nám ukázali na těch datech. Hodně jsem musel zvedat tu politiku a tak, tak nebyl čas. Nebyl čas, no tak snad teďka ten čas nějaký najdete. Vy máte také možnost využít tuto finanční cenu. Máte pro ní nějaký nápad? Mě jste inspiroval tou verandou, no. V té verandě, tak já si myslím, že to je jasné, budou tady minimálně dvě skvělé nové verandy. Dobře, děkujeme. Jiří Slabý Houdek. Cena za propagaci a šíření české hudby. Dostáváme se k té první kategorii, která není udělena na základě hlášení a pevných čísel, tvrdých dat, jak už tady dneska bylo zmíněno, ale na základě rozhodnutí dozorčí rady OSA. Přijde jí předat pan Lukáš Matoušek, hudební skladatel a člen dozorčí rady OSA. Vítáme ho potleskem. Dobrý večer. Večer. Cenu za propagaci a šíření české hudby získává Karel Janovický. Váš potlesk pro pana Karla Janovického. Cenu přišel za něj převzít jeho syn, Cyril Šimsa. Přebírá ji od Lukáše Matouška. Dobrý den, pojďte klidně k mikrofonu. Květinu dostanete tedy vy, nakonec. To je taková svérázná květina. Moc bych do ní nefoukal. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Přebíráte cenu za svého tatínka. Zeptal jste se ho, proč nedorazil? No je mu 89, už nemůže cestovat. Dobré, a vzkázal nám něco po vás? No, velice se váží toho, že jste mu tu cenu dali. Myslím, že ho to docela překvapilo, ale samozřejmě je rád, že to uznání mu přišlo. Dobrá, děkujeme, tak ho moc pozdravujte. A gratulujeme. Děkuji. Krásný večer. Děkujeme, pánové. Dostáváme se až do roku 2089. Ledy tají. Ledy začínají zvolna tát. Vedle oficiální kulturně hudební fronty se také šíří odvážné neoficiální kapely koncertující po bytech a mimo oficiální scénu. Sdělovací prostředky je ignorují. Internetové servery mažou a neoficiální předávání nahrávek je pod pokutami trestné. Sílí masová obliba neoficiální scény a toto prostředí produkuje další a další nové odvážlivce, jednotlivce i kapely. Tuhé řemeny režimu povolují a začíná se schylovat ke změně poměrů. Tak a v tuto chvíli přece máme čtvrtou písňovou vložku tohoto večera. Přijde nám ji zaspívat Honza Křížek a Anna Maria Dalmeida. Je to píseň v úpravě Tomáše Laciny a Jana Steinsdorfera. Pojďme si poslechnout. Například východ slunce a vítr ve větvích. A nebo píseň tichou, jak padající sníh. Tak to prý nelze koupit za žádný peníze, jenže zbývá spousta věcí a ty koupit lze. Jo, vždyť víš, štěstí je krásná věc. Vždyť víš, štěstí je krásná věc. Štěstí je tak krásná, že přechová věc, ale prachy si za něj nekoupí. Jo, karton na oborek a taky porcelán s modrýma cibulkama, tapety parmezán.
5 kilo muheráku nebo jeansy Calvin Klein. Tak možná, že to není štěstí, ale je to fajn. Vždyť víš, štěstí je krásná věc. Vždyť víš, štěstí je krásná věc. Štěstí je tak krásná, že bychová věc, ale prachy si za něj nekoupíš. Takovej východ slunce je celkem v pořádku. Peníze mám ale radši, ty stojej za hádku. A proto, když se dočtu o zemětřesení, no tak v klidu počkám a řeknu k neuvěření. Vždyť víš, štěstí je krásná věc. Ty víš, štěstí je krásná věc. Že bychová věc, ale prachy si za něj nekoupíš. Jenže prachy si za něj nekoupíš. Ale prachy si za něj. Děkujeme. Zlatý fond OSA pro nejvýznamnějšího autora. Tak, v tuto chvíli bychom rádi pozvali předávajícího Jiřího Slívu, což je výtvarník a básník a pak také kamarád. Takže dobrý večer. Uvidíme koho, že? Dobrý večer. Zlatý fond OSA pro autora. Ano. Kdo ho dostane? Kdo se do něj vstoupí, do toho Zlatého fondu? Zlatého fondu OSA je zapsán Karel Růžička. A protože Karel Růžička je jedním z těch, kteří už nejsou mezi námi, tak to ocenění přichází převzít jeho manželka, paní Marie Růžičková. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji. Jiří Slívá, teď se ukazuje, čí byl tedy kamarád. Předává vám cenu, dostáváte i květinu. Tak, obojí je předáno. Chcete ještě něco vzkázat? Chcete něco říct? Nikoliv. Cena putuje nahoru, panu Růžičkovi. Tak. Možná jestli vy, ještě jako, přece jenom. Jako kamarád? Strašně rád, protože Karel Růžička byl tak vynikající člověk. Ten si zaslouží přinejmenším řád Bílého lva pro příště. Byl to vynikající skladatel, interpret, pedagog, kamarád a manžel určitě. Vzal jsem si modrý oděv, protože jeho pro mě nejoblíbenější skladba je Celebration Blues. A škoda, že ho tady nehrajete teďko. A ještě je taková říčka osudu, že já jsem dával dohromady svoje druhé CDčko, poprosil jsem ho, on mě doprovodil ve všech písničkách, byly to moje věci, a na poslední jsem ho poprosil, jestli by mohl napsat něco Café Blues, C-A-F-E, no, ty tóny. On říkal, to by nešlo, to je ta ra ra ra, ale Café S. Ta, ra, ra, ra. Asi za měsíc mě přines prostě napsaný celý záznam, tam bylo napsaný muzika Karel a nakreslil malou Růžičku, slova Jiří a malou Slívu. Říkal, teď to otextuj. Tak první
slova jsem tam napsal, protože to bylo o kavárně, že jo. Neodcházej, kam by se zhnal. A teď si představte, že jsem netušil, a byla to jeho poslední písnička v životě, jsem netušil, že je těžce nemocnej a krátce na to odešel. Děkujeme. Váš potlesk míří Karlu Růžičkovi. Děkujeme. Tak děkujeme také panu Slivovi za vzpomínku a musíme se dostat k předání další ceny OSA. Zlatá cena OSA. V tuto chvíli bychom rádi také pozvali Michala Prokopa, který na tomto pódiu už byl, který bude předávajícím této zlaté ceny. Dobrý večer. Přichází Michal Prokop. Takže zlatou cenu OSA letos získává Petr Ulrich. Dámy a pánové, Petr Ulrich. Dobrý večer. Já jsem od Michala Prokopa. Gratulujeme. Je váš mikrofon. Já jenom pár slov. Nejcennějším oceněním samozřejmě pro nás, co se tady snažíváme na podích, je váš potlesk. Potom ovšem existuje celá řada dalších ocenění, třeba elegantně zarámovaný diplom, to vůbec není k zahození. Potom se hemží česká kotlina různými trofejemi, tato mezi ně nepochybně patří. Já doufám pevně, že je to trofej skleněná a nikoli plastová. No, potom je skupina nespokojených lidí, kterým nestačí ani tato cena, vzhlížejí v obavách k hradním výšinám, dají-li medaily, nebo nedají-li medaily. Nejjednodušší ocenění ovšem přichází z čista jasna. Mně se to stalo v obchodním řetězci Globus, kde jsem spolu se spokojenými spotřebiteli stál u pokladny. Najednou jsem se ocitl v oblaku parfému. Říkám si, ženský prvek za mnou stojí skutečně sportovně vyhlížející šedesátnice a říká mě, pane Ulrichu, abyste věděl, tak ta vaše písnička, co zpíváte s Hankou a s Javory, ti blázni v dešti, tak to je prosím hymna, nadmul jsem se pýchou, ona dodala, našeho turistického kroužku. Tak to je ocenění, panečku. My gratulujeme, vy totiž kromě této jedné skleněné plastiky, která je snad ze skla. Tak 100% získáte ještě další tuto opravdu skleněnou tříhlavou plastiku Karla Fuxy, takže poprosíme o předání. My jsme ji tady soukromně nazvali Triglav, takže ta je prosíme pro vás. To dostanete k tomu. Nevím, jak to poberete, ale teda teďka. Máte nějakou síťovku sebou, nebo? No, počkejte, já si to potěžkám. Ono teda, my už jsme to zmiňovali, ona je to lupa tam nahoře. Takže případně, kdyby problémy se čtením, nebo hrozí požár. Já si myslím, že teď bude nejvhodnější, když si vezmete tu květinu a my vám tohleto potuzí dodáme. A já jsem strašně rád, že můžu zrovna já předat teda mu tu cenu, protože si myslím, že on je nositelem té tradice, té naší národní hudby. A to je strašně dobře a jsem rád, že i kolegové v dozorčí radě tohle uznali. Hodně energie, hodně zdraví, Petře. Dobře, děkujeme. My vám to uložíme někde. Já si myslím, že zde, aby to bylo na očích, to je nejvhodnější moment. Teď se mi zdá, že to asi... Na těch očích nebude příliš dlouho. Slečny říkali, že to vezmou. Tak snad se to podaří. Tak. Dalším milníkem je rok 2109. České jaro. Na jaře tohoto roku propuká v České republice takzvaná druhá sametová revoluce. Dosavadní vládnoucí garnitura je nenásilně smetena veřejností a během několika měsíců se z České republiky jako tsunami do celé Evropy rozlije vlna společenských reform, označovaná jako České jaro. Společenská změna v Evropě dlouho zrála a česká jiskra vše odpálila.
Doba temna je za námi, lidé tančí v ulicích, technologický pokrok umožňuje bouřlivý rozvoj vědy a kultury. Česko je opět tahounem Evropy a Praha jeho neoficiálním hlavním městem. Zlatý fond OSA pro nejvýznamnější skladbu. Tuhle tu cenu do Zlatého fondu OSA přijde předat Ondřej Ládek, alias Xindl X. Ondřej, dobrý večer. Toto předávání je již to poslední, to znamená, že se jedná o určitý vrchol tohoto večera. Ondřej, jak jsi na tento vrchol připraven? Tak doufám, že dostatečně zodpovědně. Hodně dlouho jsem se rozmlouval. Asi ne dost, jak už jsem se přeřekl jednou, tak doufám, že tím jsem to vybral. Tak. Teď už to bude dobré. No, pokud jsi hovořil o těch rozmlouvacích cvičeních, tak jaké jsou tvé nejoblíbenější? Tak taková ta klasika, malovávala Máňa Váňu a... Aha, tak musím teda říct, že rozumět není vůbec. Rozumět není vůbec, no já už jsem to možná právě vypotřeboval dopředu, já to radši... To bylo něco nějaké malování, mám pocit, ale... Nebo milování, teď taky nevím. Ne, no, tak my trpíme samozřejmě podobnou vadou, ale my jsme se přitom nerozmlouvali, takže vlastně pro příště to rozmlouvání evidentně k ničemu není. Tak kdo, nebo jaká píseň, jaká skladba vlastně vstupuje do Zlatého fondu OSA tentokrát? Do Zlatého fondu OSA je zapsána skladba Niagara Eduarda Ingreše a Josefa Chlumeckého. Přichází tuto cenu převzít Karel Šucha, což je předseda výboru nadace Český hudební fond. Pane Šucho, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Cenu děkuju, samozřejmě kolegové pochopí, byl bych radši, kdyby byla za mojí práci. Nicméně Český hudební fond dělá pěknou práci a to, co dostal, dobře rozdělí. Dobrá, děkujeme za tato slova. Samozřejmě autoři této legendární tremské skladby Eduard Ingreš, který zemřel v roce 1991, Josef Chlumecký, který napsal text, který zemřel 6 let později v roce 1997, tady s námi už samozřejmě nejsou, už dávno, mnohem víc než 100 let, takže proto to přebírá pan Šucha. Přesně tak, ovšem tito dva pánové a celá řada dalších těch, kteří si tuto písničku zpívali u Táborových ohňů, tak patřili k tremské osadě Ztracená naděje. My doufáme, že naděje v další rozvoji české hudby i v dalším století ztracená nebude. Já myslím, že v tuto chvíli bychom se dostali tím průletem, tou historií vlastně až na její úplný konec. Do té současnosti, do roku 2119. Ale my jsme pro vás připravili právě takové překvapení, až vyjdete ven z tohoto sálu, tak jsme nechali opravit vlastně skoro celé okolí této hibernie vlastně do původní podoby z roku 2019. Nechali jsme přestavět ulice, museli jsme dneska všechno čisté, my jsme museli zašpinit. Třeba obrovský problém byl se scháněním ptačího trusu, který jsme museli kydat různě po těch budovách a tak dále. Obrovský problém bylo také samozřejmě zaplevelit naše pole žlutou řepkou, která je teď všude kolem nově, aby jsme zavzpomínali. To jsme museli dokonce vypěstovat, vlastně vyšlechtit opět to semeno, protože to bylo vlastně rituálně zničeno, vymíceno jako pravé neštovice například. Někdy v roce 2050, tuším. Ale nám se to podařilo a osázeli jsme tedy celé okolí Prahy zase žlutou řepkou, takže až vyjdete ven, tak budete jako tehdy. Zasaženi smrtelným šípem. Tak v tuto chvíli ovšem ještě se tak neděje. Užijte si prosím pěkně tedy celý zbytek večera. Je krásné, že společně tedy s celým okolím Prahy jste i vy ustrojeni tedy do té dobové atmosféry roku 2019. My určitě děkujeme v této chvíli samozřejmě celému organizačnímu týmu, který připravil tento večer pro vás, technickému zázemí a celé OSA a všem zaměstnancům a dozorčí radě představenstvu. Ano. A především také děkujeme všem autorům, bez kterých by vlastně vůbec OSA neměla smysl. Takže její hlavní poslání, jejich ochrana je pochopitelně nutná jedině s dalším vývojem české hudby. Přesně tak. A na závěr, jako takový malý bonus, máme pro vás takové malé hudební překvapení. Ano. Na břehu Niagary stojí tulák starý, na svou první lásku vzpomíná, jak tam stáli spolu, dívali se dolů, až jim půlnoc spadla do klína.
Teskně učí Niagara, teskně učí do noci, komu vášeň v srdci hára, tomu není pomoci. Komu vášeň v srdci hára, tomu není pomoci. Střemhlav do propasti padá prout a v něm vidím tebe, děvče, plout. Škoda, že ten přelud krásný nelze obejmout. Škoda, že ten přelud krásný nelze obejmout. Osud tvrdou pěstí zničil lidské štěstí i ten nejkrásnější jara květ. A ten kvítek jara vzala Niagara a jej nenavrátí nikdy zpět. Teskně hučí Niagara, teskně hučí do noci, komu vášeň v srdci hára, tomu není pomoci. Komu vášeň v srdci hára, tomu není pomoci. Děkujeme.